Vážení příznivci vinylů, dovolujeme si vás pozvat k dalšímu ročníku ankety o vinyl roku. Best Czech Vinyl Disc 2019, kde jsme v seznamech shromáždili rekordní počet velkých desek tuzemských vyšlých v loňském roce. Jako jakýsi orientační seznam, ale budeme rádi za vaše případné další typy doplnění a hlavně za vaše typy pěti velkých desek, které jsou povinně, a třech malých, které povinně nejsou, ale pokud se vám dostaly do ruky, budem rádi za pozor. Budem rádi za i za ně. Takže hlasuje se od neděle 15. března po dobu 14 dnů. Vyhlášení potom bude následně na to. Původně jsme to chtěli spojit s koncertem, který měl být 4. dubna, ale z pochopitelných důvodů k němu zřejmě nedojde, takže spíš to bude probíhat takto online. Takže děkujeme za účast a za váš čas.